No, tak já si myslím, že dneska to ani nebylo o fotbale, že jo. Nechci říct neregulární hřiště, ale hřiště minimálních rozměrů si myslím tak asi lepší, kdyby se hrál 8x8. Samozřejmě pro oba je to stejný, ale nám si myslím tohle nevyhovuje, protože máme rychlonohý útočník, který potřebují širší hřiště a je to, tohle si myslím, že je škoda jako i pro fotbal na tomhle hrát. No, tak je to, bylo to o jednom, o dvou gólech. No. My jsme měli 3 šance, dali jsme 1 gól, oni měli 1 šanci, dali 1 gól. V finále možná snad asi bych řekl zasloužená remíza. No tak utkání bylo hráno na specifickém hřišti, trošičku menších rozměrů nebo na takové hraně a bylo bojovný, plný nepřesností. A samozřejmě se mi to hodnotí špatně, protože jsme v poslední vteřině dostali gól na 1-1, takže jsem samozřejmě zklamaný, že jsme nevyhráli. 1-0 jsme vedli a neudrželi jsme vedení, bohužel. Škoda, že jsme tady neurvali 3 body, protože náš největší problém je proměňování šancí. Každý zápas si vytvoříme tak minimálně 2-3 jasné tutovky a nedáme z toho nic. Tak co se týče průběhu, tak aspoň za ten bod jsme rádi, no, je to škoda. No. Jeli jsme pro 3 body, máme 1, je to škoda. Tak samozřejmě převládají negativní pocity, protože jsme v druhé půli dali na 1-0. Podle mě pěkný gól, Jarda Kvapil to tam propálil, ale máme poslední dobou smůlu, já ten gól beru na sebe, protože tam byl faul v poslední minutě ani ne a to mě moc mrzí teda, takže spíš negativní pocity. Tak začalo to klesat výsledkově, ne herně, my si v každém zápase vytvoříme spousty šancí, dneska taky, kdyby jsme vedli v 10. minutě 2-0, když jsme v podstatě skoro sami na bránu, tak je to utkání pak jiný, že jo. My jsme pak prohráli utkání s Meteorem, který byl jednoznačně lepší a to bych řekl asi, že jediný soupeř, který nás přehrál a ty prohry, no, s Třeboradicema, tam taky to bylo takový, že jsme to utkání neměli líp rozehraný. Bylo to herně, to je furt dobrý, akorát se to neodrazilo výsledkama, což mi mrzí, protože tenhle manšaft si myslím, že dneska by měl hrát do 3. místa. No, tak samozřejmě z pohledu na tabulku spokojený jsme, ale teďka prostě samozřejmě jako nováček některé věci prostě se musíme poučit, protože některé zápasy opravdu jsme takovou nerozvážností nováčovskou a mladistvím, protože mužstvo máme hodně mladý, tak jsme ty zápasy buď dotáhli do remízy, anebo i do prohry, jako s Hájem a třeba druhou půli. Takže samozřejmě byly tam nějaké drobnosti, na kterých zapracujeme, aby se příště neopakovali, ale jinak jako z pohledu tabulky jsme spokojeni samozřejmě. Tak začátek se nám povedl, vycházely nám zápasy, které nemuseli, vyhráli jsme v Královicích 3-2, vycházely nám jiný, první zápas 7-1, gólově jsme se prosadili, nějaké zranění, karty, no, pak se to nějak slepí, vždycky ta sestava, je to takový. A pak říkám, největší problém náš, neproměňování šancí, no, škoda, no. Ale tak aspoň tak, no, tak nějakým způsobem jsme nahoře, příští minulý rok jsme to hráli o sestup, takže aspoň tak. No. Jsme rádi, že nám takhle ten vstup vlastně do přeboru vyšel. Myslím, že to nikdo moc nepředpokládal, ale ten tým tam na to je a když to půjde takhle dál, tak to bude fajn i na jaře. Myslím si, že nám to sedí daleko víc než první A třída v loni. Tady spíš jde o to, co nejvíc zapojit mladých kluků, co vychází z dorostu, anebo z minulých ročníků dorostu do dění v klubu tady, že jo, samozřejmě, a zkvalitnit hru, a aby ta úroveň šla nahoru, ale co se týče postupu do divize, vůbec to není na pořadu dne.